Takže šalva lidi, já jsem Creep a vítám vás u dalšího Creepy Ask. Davide, neviděl jsi můj Korán? Tak to tady aspoň trošku vypadá. Proč vosy píchají? Péťo? Najdi odpovědi. Ale já přece neumím čít. Bude Ask s tvou mamkou? Ne, ale s tvojí možná. Halo? Ne, Zlato, počkej, to nebylo o tobě, jenom jsem si chtěl trošku vystřelit z tvého syna. Jakže je konec? Ne, ale s tvojí gumičky. Gumičky v rovnátkách. Kolik stál Péťa? Péťo, tati, posaď se. Jsi adoptovaný. Cože? Před 19 lety jsem tě vydražil za 200 na dražbě historických zbraní. Tenkrát jsi byl ještě malý řemdych. Támhle je tvůj nevlastní bratr. Mám problém. Myslím, že moje ségra je lesba. Co mám dělat? Následuj mé kroky. Za prvé, napiš to pravopisně správně. Za druhé, nadoj 2 litry jablečného moštu. Za třetí, napij se a vychutnej si skvělou chuť tvého čerstvého jablečného moštu. Jsi gay? Galvanická Ektora poslouchající je ptiška? Vy se zbláznili. Sleduješ anime? Jaké doporučuješ? Kreslené? Jak dlouho hraješ fanfrpál? Dokud nám nechcípne míček. Jo, pojď, nadhoď mi! Mami, potřebujeme novýho krtka. Máš ve skříni schovanýho mlíka? Nenechte se zmást. On tam jenom občas zabloudí při svých křížových výpravách na záchod. Znáš K-pop? Názor na K-pop? OK, teď upřímně, o tyhle věci jsem slyšel, jenom ale o tom výrazu K-pop, takže pojďme si najít to, co to znamená. A jak to tak vidím, tak v K-popu jsou hodně populární Asiati. Vlastně tam žádná jiná zvířata nevidím. No, není to zrovna můj šálek vína. Co to pro boha je? Jak moc byla pro tebe těžká školka? Pláč. Křik. Záchvaty agrese. Vyzvrácení oběda. Takové byly reakce vychovatelek, když se dozvěděli, že budu chodit k ním do třídy. Máš přítelkyni? Není potřeba. Množím se zásadně nepohlavně. Kolik dětí je potřeba, aby se sklonil mamuta? Mám to vypočítaný. Přesně jeden zásobník. Tak tady hopak, umlátím k smrti! Jo, máme mi zapomněl, Péťo! Našel jsem odpověď na otázku života a smrt. U mě už nebydlíš. No a toto bude asi do dnešního videa vše. Pokud se vám toto video líbilo, dejte like, pokud se vám líbilo i toto video, dejte mi odběr. Pokud se vám toto video líbilo úplně maximálně, můžete to sdílet, aby ho viděli vaši kamarádi a vy mě také radost z toho, jakou radost mám mamutu. A pokud se toto video nelíbilo, dávajte dislike a napište urážlivý komentář, nebo ten dislike mě dejte. Sledujte mě na mých sociálních sítích, pokud dáte like na moji facebookovou stránku, můžete má videa vidět odem dřív, mrkněte na vedlejší kanál. Pokud chcete, aby se i vaše otázka objevila v příštím Creepy Ask, pište jí do komentáře. Nebo do zpráv na Facebooku, pište mi i vaše problémy, určitě vyřešíme. Já se s vámi tedy tímto opravdu loužím. A mňau, mňau.